Ja som rád, že konečne ľudí prestalo baviť kúkať za TCS-ko Valorant LOL-ko. Ja by som niekedy chcel vedieť vysloviť to meno, ako to hovorí Peter. On nepovie proste ksnapy. Dobre, ksnapy, ksnapy. Twitch je v plamenech. A poslední kauza rozdmíchala debatu, zda Twitch řídí svůj biznis správně a jestli to s náma nenarve někam do sloupu. Hej, šofer kamionu, tutut. Toto si tak pamätám. Protože prachy, tak už to bejvá. Lidi mají utkvělou představu, že Twitch má vydělávat hlavně na tom, že pytlačí streamery a bere jim prachy ze subů a bitů. A ono to tak vlastně bohužel je, ale to tak jako úplně podle business plánu Twitche být nemá. Nemá, no. Twitch je svým způsobem stále mediální společnost a jejich hlavní zdroj příjmu by měl být z reklam. Stačí jenom trochu googlit a hledat nějaký prohlášení nebo tiskovky a člověk velmi snadno dopátrá, že Twitch dlouhodobě nesplňuje svoje KPIs a plány v rámci obchodování a prodeje reklam. A to hned několikanásobně. No tak to jsme v prdeli. Nesplňovat takovýhle KPIs o tak strašně moc, když na tebe tlačí mateřská společnost, může vytvořit poměrně velkou frustraci a třeba i nějaký zoufalý rozhodnutí. Nakonec je to ale všechno stejně jedno, protože vypadá to, že už došel kokeš a první střízlivý člověk si řekl, ty bláho, vy jste se úplně posrali, to okamžitě smažte. A tak Twitch napsal, že je to špatný pro streamery, tím pádem je to špatný pro Twitch a tak se všechno ruší. Absolutně easy. Stačí asi zhruba jenom 5,5 milionu na těch lidí. 5,5 miliona těch lidí a všechny problémy se vyřeší. Čo ti to hrabe? Přestože tahle povídka má dobrý konec, tak to nic nemění na tom, že už je to několikátej přešlap Twitche za poměrně krátkou dobu. Yep. A to už je docela red flag. S těmahle chybama se pak z Twitche stává snadný cíl. A tak si spoustu lidí a tvůrců kopne, že Twitch umírá. Většinou se tyhle ty názory opírají o několik tvrzení, které se neustále opakujou. A já bych vám hrozně rád řekl, jestli jsou pravdivý nebo ne, ale to já bohužel nevím, protože nejsem expert. A tak jsem povolal někoho, kdo expert je. Povolal jsem prznitele mýtů. Začínají prznitele mýtů. Pokud vezmeme statistiky z roku 2016 až do současnosti, tak čísla hovoří jasně. Twitch neumírá. Naopak, daří se mu skvěle. Na začátku v roce 2020 přišel kop, začal se darit, hrozně na streamerů přišlo. Potom ale došel problém a ten, že začali upuštět s obmedzeniami, lidé začali chodit von, bylo leto a dovolenky a tak dále a začalo to klesat. Ale stále je počet lidí na Twitchi obrovsko větší oproti tomu, jako byl před kopem. Hovoril jsem, že malo by se urobiť prísnější podmínky pro to, aby člověk začal streamovat. Je tam možno Elden Ring. Odtiaľ to všetko dole je jeden divák. To pokračujeme. Prečo? Už je viac streamerů jak divákov. Prajem všetkým, aby im to zarábalo. Dorej, ale to není možné pre všetkých. Keď budeme všetci streamery, kto bude divák? Proste sa vypracuješ na inej platforme a potom môžeš byť streamer na Twitchi. Na Twitteru vznikla diskuze, že v Česku sleduje málo diváků oproti třeba Německu, kdyby sme to počítali na jednoho obyvatele. Mám pro vás šokující správu. Německy nemluví jen Němci. No a ve srovnání s ostatníma zeměma můžeme říct, že Poláci jsou třeba trochu silnější, ale my jsme na tom velmi dobře a dosáhli jsme těchto dobrých výsledků naším tradičním způsobem, okradením Slováků. Má majitela, ale nikdo tam nebývá. Slovenský Twitch zeje prázdnotou, působeno buď to tím, že na Slovensku nemají internet, anebo tím, že velká část slovenské komunity sleduje český kanály. Slovensko je o polovinu menší než Česko, jejich sledovanost je asi na 19-18% té české. A to jsou všechno následovníci církve svatého Resta. Když dneska někam přijdeš a řekneš, já jsem youtuber, tak všichni, jo, super, moc ti fandím, vím, co děláš, je to jasný, je to super, seš celebrita. Když někam přijdeš a řekneš, že seš Twitch streamer, tak v tom lepším případě neví, co to znamená. V tom horším se na tebe dívají jako na nějakýho divného umaštěného týpka, co bydlí někde v getu, který hraje 23 hodin denně videohry a moc často masturbuje. A tohle je něco, co bychom fakt měli změnit. Just chatting neboli pokec na Twitchi opravdu roste, je to nejsilnější kategorie, která každý rok pořád sílí. Lidé se rádi rozprávají, oni čo je, nemají se s kým rozprávat, nemají kamarátov, alebo akorát jeho kamaráti nemají čas, tak jdu na Twitch a chcú si pokecat, že mali na deň, alebo mali dobrý deň, alebo prostě mali prvý zásun. No a keď streamer hrá hru, tak niektorí streamery se tak fokusují na hru, že úplně na chat, hej, takzvaný mrtví streamery, hej. Na druhou stranu hry jako Valorant rostou jak investice Číňanů do Maskovy Tesly a už dokonce předběhli Counter-Strike. Druhou nejsledovanější kategorií a
stále nejsledovanější hrou je potom League of Legends, který ale za poslední dva roky prožívá poměrně nepříjemný propad. I'm dying. Jakoby 16% u takhle sledovaného titulu je fakt hodně. A teď se podívej na Česko. Když tak hledám práci, kdyby někdo o něčem věděl. Umím křičet na videohry a děkovat za peníze. Tři čtvrtě Twitchu nezvládá ani jedno z toho, nevědě ani děkovat, ani hrát hry, takže úplně pohody. Lidi akorát přestalo bavit sledovat furt to stejný dokola. A hrám jako WoWko, Dead by Daylight, TFT, nebo třeba Minecraft se daří líp a líp. Já jsem rád, že konečně lidi přestalo bavit kukat za CSko, Valorant, LOLko, prostě dokola. Ano, chápem, kedy profesionální hráč, hej, to neriešim, ale za mě to absolutně ten Twitch nikam neposouvá a oni ty lidi škodí sami sebe. Jo, a ještě bych zapomenul, 211% meziroční nárůst týpků, co mačkají automaty na streamu. Gambleři. Doufám, že to sypalo, protože už to zabanovali na Twitchi. Chvála bohu, že to zabanovali. Já chápem, no, jak to sype peniaze, je jedno, že prostě 5 rodin na to zkrachuje, hlavně, že já si můžem koupit nádrž ty kokos plnou. Nicméně, tvrzení číslo 3, že videohry padají, není pravda. Twitch od roku 2016 zdesetinásobil svůj příjem a v současnosti je to 2,8 miliardy dolarů, což je spoustu peněz. A tak je komunita trochu frustrovaná a ptá se, proč Twitch pořád potřebuje víc? Nejdřív schrábnou tolik peněz, kolik jim beztrestně projde a teprve pak přemýšlejí, jak je utratit. Kromě toho, že Twitch financuje asi 17 kilometrů kancelářských prostor v Číně a v San Francisku, kde živí asi 2000 darbožroutů, který si říkají zaměstnanci. Tak to jsem zapomněl teraz. Já mají plat zhruba 150 tisíc dolarů ročně, tak největší náklad jsem stejně já a seš to ty. Dělám si p***l. Největší náklad je tvoje ma... Ne, opravdu. Nejvíc peněz ročně totiž Twitch stejně utratí za zprostředkování a přenášení streamů, na který používá službu své mateřské firmy Amazon, která se jmenuje AWS. No a jelikož AWS má veřejný ceník a my tady máme samou hlavu pomazanou, tak jsem poprosil Krevcu, aby mi spíchnul nějaký kalkulátor toho, kolik takový streamy vlastně stojí. Tudíž pro představu. Streamu na evropském serveru na Full HD 60 FPS, když je dobrý den, kouká třeba 1500 lidí a streamu 6 hodin. No a přibližná cena streamu je 416 dolarů. Čo? Kdyby člověk nebyl affiliate, tak si za ty streamy musí platit. To by odradilo těch malých lidí, kteří prostě nemají ani peniaze, ani snahu, ale len chcou peniaze a prostě nechcou do toho nič vrazit. Ale hlavně, že chcou být milionáři z Twitchu. Jakoby je naprosto logický, že když je to služba mateřské společnosti, že Twitch bude mít asi jako trochu lepší ceníky. Ale asi to nebude zas tak daleko od reality. A hlavně nám to dá třeba představu, kolik by nás to stálo, kdybychom si chtěli udělat vlastní platformu. Já hlavně zajímá, proč má na polke záberou vypálený ksicht do běla a na polke nijet. V realitě totiž Twitch v tenhle ten moment živí jenom ti absolutně nejúspěšnější na té platformě, ten vrchol ledovce. A všichni ostatní jsou v uvozovkách finanční přítěž, která musí být dotovaná, aby všichni měli příležitost začít a aby Twitch objevil nový talenty a nový streamery. Takže se dá předpokládat, že s rostoucím tlakem mateřské společnosti Twitch vymýšlí větší a větší kreténoviny, jak se vymotat ze záporných čísel. Vlastně to všechno moc chápu, držím jim palce a hrozně si přeju, aby Twitch byl úspěšná platforma, se kterou všichni porosteme dál. Je to můj domov a nemám v plánu Twitch opustit. Nicméně, ty divný rozhodnutí, nám tvůrcům to nedělají vždycky úplně snadný. Ale na konci dne i tohle tvrzení musíme vyvrátit, protože Twitch se rozhodně nekoupe ve velkých penězích. A vypadá to, že je to takovej ten chlapík, který je rád, že když se vrátí domů do Amazonu, tak nedostane zjeba, že v hospodě utratil moc peněz. Na závěr bych rád jenom řekl, že tohle video nemělo za úkol obhajovat Twitch nebo jakýkoliv jejich rozhodnutí. Chtěl jsem jenom ty tvrzení, které běží po internetu, zkusit porovnat s reálnýma datama a statistikama, který máme, protože mám pocit, že lidi na Twitchi propadají trochu davovýmu šílenství. A já bych jenom chtěl upozornit, že některý utkvělý představy o tom, že když půjdete na jinou platformu, že tam na vás čeká 20 milionů dolarů a 10 tisíc diváků, se možná brzo setkají s reality checkem. Pokud vám klesají diváci na Twitchi, jako třeba mě za poslední dva roky, tak je to buď to tím, že jste nesympatická s***ka, anebo protože streamujete něco, co nikoho nezajímá. Tak mi dropněte do komentářů váš názor, obzvláště pokud na to kouká nějaký kolega streamer. Moc krát díky, já si jdu uříznout hlavu, protože jinak už se toho nezbavím. Peace. Musím povedať, že som hrozne milo prekvapený z toho, aké Snapy robí videa. Má to chybičky, ale krásna práca. Príďte na stream, streamujeme na Twitchi a na YouTube, tak si môžete vybrať, čo máme lepšie. Ora et cra. Sures.